se volám, jmenuji se Blackwish, jsem z Brna. Jste matka? No? Tak vám gratuluje, vám vyznáte jako sestry. Koľko máš rokov? 20. Čo robíš? Čím sa živíš? No, živím se tak, jak to jde. Rohlíkama, chlebem, tak, někdy i máslo. Já jsem mohla být nervózní, než ona musím, že jsem z toho úplně... No, tak evidentně, zdá se, že ona totiž to nervózná nie je vůbec. Ona si to užívá, no, což já absolutně nechám. Čím by si sa chcela živiť? Chtěla bych se živit tím, co dělám. Ale to vám neřeknu, to by nebylo překvapení. Já mám spíš strach, že to nepochopí, protože je to hodně alternativní, hodně jiný. Já mám strach, že to budu brát jako úplnou šílenost. Já jsem tady byla loni jako divák se podívat, jak tady funguje. A celou dobu, když jsem seděla v tom publiku, jsem si přála, abych mohla být na tom pódiu. Tak jsem si řekla, že příští rok se přihlásím. Dnešní den se buď nestane nic mimořádného, nebo se strapním před celým národem na dalších 5 let, anebo tady začne moje slavná kariéra. Ja, to je teďka ta slečenská Berlínová jsem. Co to bude, hej? Počula si ju? Neslyšela jsem ji. Ale to nějaký punkový, bych řekla. Si to občas poslechla na videu, abych byla trošku připravená. Ale viete, čo vy ste úplne cool, že vy sem prídete, postavíte sa a pozeráte sa na to spolu so mnou. To je akože klobúk dole. To je výborné. Ty si skvelá mama. Cry, you need some tear. Now don't stay here and trouble watch and tell her what you've seen. Don't be afraid, don't save the world and boost the plastic queen. Don't be afraid, don't save the world and boost the plastic queen. Typické introvertní povolání překládám. Já jsem původně bioložka, z angličtiny, no. Původně jsem bioložka, systematický biolog, který má rád spíš ústraní, ticho, klid, nekonfliktní prostředí a toto prostě... Viete, aby bola v prírode rovnováha, tak práve vám sa dá. Ano, tak mi to říkají známí, že prostě naše Ty jsi krásně slovivá holka. To jsem já. Výborný, výborný. Krásně křičíš. Děkuji. Já bohužel jsem rozuměl těm slovům, který směřovala přímo mě. A nebylo to nic hezkýho. Já oceňuju odvahu, oceňuju kostým, oceňuju sebevědomí, oceňuju to, že tam střídá ten hřev a takový to brutální s tím něžným. Já to mám ráda. Ty jsi prostě pro mě báčná. Mně se to prostě líbí. Keď Lucia hovorila, že zlá holka, ja musím povedať aj zlé vystúpenie. A keď si povedala, že taká zlá holka to ešte nebola, tak možno aj také zlé vystúpenie to nebolo. Jdeme hlasovat. Ano. Díky. Ako som povedal, nie som celová skupina tohoto, nie. Ale umíš to představit s tou... Prosím tě, nech mi tady tu holku. A tady nejsem sám. Já nemůžu říct ano. Já musím říct ano. No! Držíme palce a
váš si, jak máš rodinu, jak má Já si pochopení a vážím, vlastně jak podporu, jako tě dokonale. já vím. A tvoje dítě bude introvert, uvidíš. No, ale mě to je jasný. Držíme palce, maj se. Dík, ahoj. Čau, čau. Helena, těším. Shledanou, a